Ahoj, ahoj, zdravím vás, Šimomy, tohle je můj první díl, kde konečně mluvím. No tak se zabijeme, ne, prvně se uděláme, prvně si pokácíme dřevo. No a... tak budeme budu samozřejmě ještě teďka někdy brzo ty multiplayerový dobrodružství s mým kámošem Tomem. Teda, no Tomem prostě a... plánoval bych aj klidně určitě něco s Minecraftákem, akorát, že on mě to asi nedovolí. Prostě, no a... no prostě s někým, s Vedrym, nebo prostě s někým, kdo to natáčí taky. A či já si udělám dřevo. Já to tak 2 staky. To bylo dobrý, no a... jsem v tomhle hodně nováček, že jsem Minecraft tak roka půl, no. Ale v Let's Play jsem nikdy netočil teda. Párkrát jsem to zkoušel, ale dával jsem to na jiné stránky, které už dávno jsou zrušený. Jako je třeba Videomix a takové věci. No a v tomhle díle bych plánoval teda na těch věci nějaký uhlí, udělat si postel a barák postavíme v tom dalším, nebo postavíme, vykopeme si nějaké v jeskyni. Takový hezký, provizorní. Rovnou pozvádnej si nějaký postavím asi. To si ho postavím, nebo se někde v jeskyni udělám, no a chtěl bych najít vesnici. Vesnici bych někde chtěl najít a kde já si vykopeme ještě jednou vesnici tak. Vesnice. No, a chtěl bych říct, že možná to na YouTube nepůjde tak slyšet dobře, jak já mluvím, protože jsem ten mikrofon si nekoupil, jsem myslel, že ho mám zabudovaný počítači, jsem ho měl prvně vyplay, no tak jsem si ho zapl. On tak moc dobře nefunguje, takže to bude asi blbý. No a si teda uděláme crafting. Budeme, a to je jedno, jsem to říkal. Google. To bude zatím stačit. Crafting tady nechám zrovna, vlastně to se udělám. No, takže bych chtěl najít asi nějaký železo. Počkej, tamhle podle mě do nějaká. Takový, já jsem si asi neudělal to. Přijel saplingy. Zabijeme prasátku. Tvůj ty prase. Nebyl mě, že nemáš šanci. Tak je vždycky. Blbý práce, nemá šanci. No a teďka potřebujeme najít někde uhlí. Je co, já se takhle na začátek vypnu Fishery, si vypnu, jo. Aby mě neotravovala na začátek. No a musíme najít někde to uhlí. Tam nebyla obce, že by? A ovečky si uděláme postýlku. To je už blbě, ne? Co to je? Co to je? Nějaký bílej. Už sníh. Nevím, co to tady dělalo, ale nezáleží se nemá ovečky. Ale se asi prvně udělám ten. Mečík. Takový provizorní. Craftingy tady budu všude nechávat, aby to. Už se stalo, jsem udělal to, já jsem zubej. Tady se na ně. To byl jíl? To byl jíl, tyjo. Jsme fakt jako, to je fakt, co by tady dělal jíl?
Zatněte. Dar. Ne, utíkej mě, nemáš šanci. Pardon, se mi to steká, já nevím, co to je, to já se zabývám tohohle hodně věcí. Dva ovce, stůj. To je jen jedna vlna. Dobrý. Zabijeme tu třetí ovce, kde je? Kam? Neutíkej, to nám nesnáším, když furt utíká blbá ovce. Čau. Přesně to vyšlo, vezmeme si ještě nosičko. A to. No a za chvilku asi pak podle mě budeme končit, protože na YouTube potřebujeme pár minut, teďka musíme to učit. Já jsem teda si naučit ten crafting, že nebudu zaházat, protože si je vždycky vezmu. Udělám posílku. No a v příštím díle teda plánuju si udělat ten barák. A to asi na mě čumí, jak by bylo nějaký postižený. No a bude se točit asi tak díl za 2 dny, podle mě, nebo možná jeden díl za jeden den, nějak tak to bude. Musíme sehnat někde to uhlí. Už tam nebylo tak hezký. Já si doberu ten jíl. Nevím jestli je, ale jo, doberu si ho. Tak za 5 minut asi budeme už končit. Nevím, asi za 5 minut už budeme končit, no. A buď to mě nebude na YouTube slyšet, nebo tam budu zvát, to potom posoudím sám. Takže ten míl byl tam vlastně. No ale to dobrý, to bude rovnou má míl. To nevím, čím asi nebude v prdu, ale a míl. Se blbě trefil. A to je jedno, na mě to musím dát pochodit. A musím nějaký... Tady zrovna máme jeskyně a žádný uhlí tady. Ale jsme se objevili dobře, tamhle je uhlí moc daleko, ale... No ale jak, kde je slunce? Tamhle někde. To jo, už zapadá. Se budeme papinka. Tamhle dojdu ještě tam k tomu. Tamhle si asi postavíme v těch jeskyních bar. Jo, ale tady je uhlí. No já se ještě vrátím, protože tam potřebuju si označit, kde je spawn, kde bych se zabil. To vlastně nemám moc, já jsem se jako ty příšery, no. Tak se označím cestu teda na spawn. Zatím jo. Myslím, že jsem začal nějak stavit. Ale teď se vystíme a vydáme se tam. Ještě zpátky, tak se vystíme a ukončíme toto video. Dělej. No. Už jsme tady, jak se natěšíme pár členů. Tam to máme. Jinak než. Dobrý. Tak a tímto ukončíme díl. Tak ahoj.